Čau ahoj, tady je pan Vášnivý a ještě předtím, než se dozvíme, kam nás produkce dneska zanese, tak vás poprosím o like, nebo odběr, nebo nějaký komentář. Děkuju předem, moc nám to pomůže. No a kamže se to dneska podíváme? Děkuju. Dnešním úkolem je motorest Melikána z Peřice, test jídla na D1 s nějakým překvapením. Tak to jsem zvědavej, kam nás osud zanese. Motorec Melikána, jsme tady. Pojď se podrbat. A z chlívku rovnou do hospody. Jsme v restauraci, sedíme na zahrádce a tady to funguje tak, že si prostě nabereme bufetu, co se nám líbí a zaplatíme to a pak to jdeme si jíst. A my jsme se teda rozhodli, že nejdřív nabereme dezert a potom si tam skočíme pro čerstvý hlavní jídla. Pomerančová šťáva, 1 deci stojí 47 korun. Je to skutečně pomerančový fresh. Chlebíček se šunkou a vejcem nás stál 46 korun. Ovoce krájené velké za 129 korun, řezy banánové 81 korun, salát Uni malý 112 korun, závin jablkový za 49 korun. A co jsme si vlastně vybrali za hlavní jídla? Vepřová panenka 185 korun, brambory s česnekem a tymiánem 54 korun. Smažené žampiony 132 korun a americké brambory 48 korun. Tak ochutnáme ten pomerančový fresh. Mňam, super. Můžeme ochutnat tady salát. Takže jak jsem řekl, náš mix se stává z mrkvového salátu. Je tam hodně cukru. Cítím to, cukr, citron, mrkev. Řepa. Řepa je dobrá, čerstvá, křupová. Pojďme ochutnat tady ten další salát, co tady máme. Kukuřice se salátem. To je z toho celého výběru nejméně sladké. Dokonce tam i vnímám jako nějakou citronovou šťávu. Taky velmi dobrý salát. Ochutnáme chlebíček. Je to chlebíček s bramborovým salátem, vajíčkem, okurkou a šunkou. Vypadá, že už tady chvíle stojí. To mi nikdo nevymluví a podle toho taky tak vypadá. Takže ho okuštujem. Pardon, ale to se nedá jíst. Jako snažil jsem se, dal jsem tomu šanci, ale ta šunka je nějaká divná. Jako nevím. Bramborový salát se tváří, že je docela v pohodě. Veka taky se to dá, ale ta šunka podle mě tam je něco špatně. Co se týče našeho ratingu, tak salátu jsme se tady nějak shodli, že bychom mu dali 5. Je fajn, že si můžeme dát na dálnici salát. Chlebíček. Chlebíček nedostane 5 z 10, chlebíček dostane 0. Máme před sebou medailonky s pečenými bramborami. Je to ještě teplý, nabírali to před náma, takže vypadá to dobře. My jsme prostě na D1, myslím si, že je to v pořádku. Maso je trošku tužší, viděli jsme, že to tam vyndal přímo z ledničky pan kuchař, takže asi se na trošku to podepsalo potom na té konzistenci finální. Nicméně brambory jsou dobrý, jo, brambory jsou fajn, tymián je tam hodně výrazný, česneku tam necítím tolik. Co se týče toho ratingu, dal bych tomu 7 bodů z 10, nějaký nadprůměr to je, baví mě to, brambory to trošku zvedají o level vejš, ale myslím si, že ta panenka je velmi dobrá. Já se teďka vrhnu na to druhé hlavní jídlo, co tady máme, a to jsou smažené žampiony s těmi teda americkými bramborami. Pojďme do toho. Musím říct, že smažené žampiony jsou super. Vypadá to docela dobře a chutná to ještě líp. Na žampionech se mi líbí, že nejsou nějak přesolené. Další plus je to, že to vlastně připravují taky přímo před náma. Potom ty žampiony třeba pustí vodu, tak už to není ono, kdyby tam chvilku stály. Za to jsem velmi rád, toho si vážím. Ty
Americký brambory nestojí za nic, upřímně. Takže jako já bych tomuhle jídlu dal klidně taky tu 7 a trošku jako přimhouřím oko a prostě ty brambory budu dělat, že jsem neviděl. Kelímek plný ovoce, meloun, kiwi, hroznové víno a na konci je ananas. Voní to čerstvě, vypadá to čerstvě, šťavnatě. Pojďme do toho. Chutná to velmi dobře, meloun je sladký, meruňka kyselá, nicméně 120 korun. Já vím, že si to lidi takhle kupují, nicméně vzhledem k tomu, že 120 korun stálo ještě nedávno jídlo, já bych si to asi nekoupil. Jo, kdybych si mohl jako znova vybrat, tak na mě to asi neudělalo takový dojem, až tak. Já v tom nevidím tu hodnotu value for money, jednoduše. Jablečný štrůdl vypadá dobře, jsem rád, že máme i tady ten pohled z boku, takže vidíme, že těch jablek tam není málo. Údajně se to tady pečou samé, vidím tam rozinky, vidím tam jabka, vidím, že je to podsypaný cukrem, cítím skořici, cítím kyselá jablka, cítím poměrně čerstvé těsto. Já zatím z toho mám samé dobré pocity. Já bych mu dal klidně 7 bodů z 10. Máme před sebou řez banánový, jako vypadá to fakt dobře. Líbí se mi, jak je ozdobený mátou, trošku mi to připomíná krtkův dort, chutná to velmi, velmi dobře, velmi poctivě, dám si tohle s tou mátou. Pořádná porce. Řez je ozdoben banánem v čokoládě, že jo, a šlehačkou. Šlehačka sama o sobě není některak sladká a celkově se mi zdá, že to je jako minimálně slazené, že jo, všechno se tam postará ten banán. Jsou tam kousky čokolády v tom krému. Velmi se to podobá krtkovu dortu. Mně to nepřijde vůbec přeslazený. Mně to přijde, že to má úplně ideální poměry, krém versus banán versus mouka. Já bych tomu dal klidně 8 bodů z 10. Já jsem se velice příjemně najedl, i když hlavní jídla nebyly tou nejvýraznější složkou, na kterou asi budu vzpomínat, až tady tudy projedu. Tak ale najíst se tady dá. Musíte jenom vědět, jak vybrat. Byly tady slabší kusy, vys chlebíček. To se prostě stane. Mohla to být náhoda, nevím. Museli bychom se mít víckrát. A protože mi ten chlebíček do toho všeho vlastně tak nějak nezapadal, že to všechno bylo na docela dobrý úrovni a nechci to hejtit kvůli chlebíčku. Rozhodl jsem se, že podniku dám 1 hvězdičku, což si myslím, že není vůbec špatná známka, není to špatný hodnocení, je to prostě podnik u D1, je to konkurence Mekáčů a KFC a Burger Kingu. Já bych se sem určitě zastavil radši. Jsme po jídle a tak si tak nějak říkám, kde je to překvapení? Produkce, kde je to překvapení? Aha, díky. Aha, hele, šťastná maringotka, Světlice, test ubytování na D1. Tady jo, tak to jsem teda zvědavej. Jsme tady, jsme na nádherný Vysočině, za mnou jsou kopce, vedle nás stojí nádherná, půvabná, krásná maringotka a my se jdeme podívat, co se skrývá uvnitř. To je ale krásný prostor, panečku. Tady mám kamna, očividně se tady dá i něco uvařit, zatopit si. Vítej v naší šťastné maringotce. Naším přáním je, aby se ti u nás líbilo, nic ti tu nechybělo a rád ses k nám zase někdy vrátil. Jo, a mám tady několik instrukcí. Údajně k vaření slouží prostor venku, jakože tady se vařit samozřejmě dá, jak jsem říkal, tady na těch kamnech, ale primárně je to lepší venku. Je tam na to dělaný i osvětlení, který se tedy nabíjí skrze solární energii. Tak stejně tak se nabíjí i sprcha. My se podíváme možná nejprve tady na tu kuchyňskou linku. Tady koukám, jsou nějaké zásoby, voda,
plynový vařič, na kterém budeme vařit sirky, svíčky. Máme tady připravené nějaké kastroly, vařečka, nabíračka, kotlík, cedník, nějaké mísy, pár příborů. Myslím si, že asi všechno, co tady člověk potřebuje ke štěstí. A tady máme bank, čelovku, zase nějaká svítidla, baterku, podtácky, kelímky a nějaké deskovky. Koukám, že hrníčku je tady spíš nadbytek než nedostatek. Myslím si, že tolik lidí se tady ani snad sem nevejde. Pepřenka, sůl, možná dokonce i nějaký olej, to je dobře, že tady je. Olej často chybí v takovýchto zařízeních. Přesouváme se tedy do druhé části místnosti, kde máme gauč. No a pak tady máme postel pro 2 lidi, takže třeba na párovou romantiku, madrace akorát tvrdá. A zase koukám, tady máme svícny, že si můžeme posvítit, kdybychom se třeba chtěli pustit do nějakého večerního čtení, tak není problém. Když si na to takhle lehnu, spát se bude nejspíš dobře. Vnímám, že ve velkých vedrech v průběhu léta to tady může být docela pařák. Nicméně, my si tady můžeme určitě otevřít všechna okna, takže myslím si, že je tady asi všechno, co potřebujeme ke štěstí. Já musím říct, že jsem tady teprve chvilku, ale už to tady na mě působí krásně. Mám takovou předtuchu, že ta jedna noc bude taky málo. Pojďme se podívat ven. Tak, ze spodní strany maringotky zase vidím 4 truhlíky, tady je snad dokonce pažitka. Hned se tady cítím líp, hned vím, že tady mám něco na zub. Lepší než šuplík se sladkostma. Tak se tady můžu takhle posadit. A myslím si, že co to jsou křesílka z palet, že? Stůl z palet, to je úplně perfektní. Myslím si, že je to na tom správném místě, mám tady nádherný výhled, tady je to prostě relax. Tady vás nic netrápí, nebo aspoň mě ne, nevím jak vás, ale měli byste sem zajet, to uvidíte sami. Koukám, že tady je ohýnek, teda ohniště, oheň tady ještě není, ohniště je z cihel, má to styl. Zahradní stolek, židle jsou tady 4, takže víc než dost. Všude pod maringotkou jsou nařezané kusy dřeva, asi tak akorát, aby se vešly do kamínek. Tady mám kanistr s vodou, kde si buď můžu umýt ruce, nicméně hádám, že proto spíš bude voda užitková, která teče tamhle ze sprchy. A tady to spíš slouží na vaření nebo na pití. Pro případ výměny nebo nedostatku vody je tady ještě jeden barel, který je hezky schovaný před sluníčkem. A jak jsme se bavili o té ala venkovní kuchyni, zde je lednice poháněná plynem, takže není potřeba elektřiny, je tady plynová bomba a díky tomu to jede. Tady ještě je takový detail, který stojí za pozornost. Tady je taková schránka, kam se po ukončení pobytu hážou klíče. Je to na kód, odemčete, zaklapnete, odjedete. Pojďme se podívat nahoru. Tak, krásná, zachovalá kadibutka, provoněná. Údajně tam žijí bakterie, které pomáhají v rozkladu toho, co tu vytvoříme. No a já si myslím, že kadibutce rozhodně nic nechybí. Pojďme se podívat do sprchy. Sprcha je opět přírodního charakteru. Koukáme tady dokonce i rohoč, aby se nám to tady asi nesmeklo. Pozor na třísku, stát se může všechno. Koukám tady i věšák, a ne jeden, kdyby jsme třeba měli na sobě 7 vrstev nebo krkavců, můžeme si je sem odložit a voda teče. No, budeme s ní šetřit, nebudu ji tady zbytečně pouštět, ten tak
ilustrativně, že to funguje, všechno tady teče, všechno tady svítí. Myslím si, že jsme vám to tady poměrně detailně ukázali. Pokud sem zavítáte, budu moc rád, jestli mi napíšete do komentářů, co jste tady zažili, jestli jste si odpočali. A zajímá mě sdílení vašich zážitků. Já to vidím tak, že den byl náročný, jdu si pomalu zalízt dovnitř, dneska už možná nevylezu, nebo rozhoděné před kameru, takže se s vámi pro dnešek loučím a uvidíme se zítra na snídani. Tak, dobré ráno. Noc tady byla velice poklidná, nádherná, budil mě zpěv ptáků, což je úplně nejlepší, co vůbec může být. No a já bych tak nějak se přesunul klidně k hodnocení tady téhleté maringotky. Chtěl bych tady jako vyzdvihnout vůbec to prostředí, ten typ, styl. Samozřejmě nemůžu to porovnávat s luxusním ubytováním v hotelu, takže za lokaci a originalitu ode mě dostává maringotka 2 hvězdičky. A nakolik vás vyjde taková noc v této maringotce? V průběhu zimní sezóny se platí 1000 za noc. Je tam zajímavé, že tam udávají cenu 1 až 4 osoby, jo, 1000 za noc. A v průběhu letní sezóny je to 1500 za noc. No a už mi nějak vyhládlo, takže se asi budeme někam najíst. Z maringotky jsme se přesunuli zpět k dálnici D1 do motorestu Melikána. Dorazili jsme bohužel už po takovém tom snídaňovém píku kolem 10. hodiny, takže my jsme nestihli vajíčka. No, co se dá dělat? Objednali jsme si teda bagetu Melikána sýrová 132 korun, guláš vesnický 162 korun, knedlík houskový 37 korun, knedlík karlovarský za 42 korun, koláč borůvkový za 49 korun, polévka držčková za 86, hovězí vývar s těstovinama také za 86 a stejně tak zelená s klobásou za 86. Párek, jeden kus, 37 korun a podtrženo sečteno jsme zaplatili za tuto rozsáhlou snídani 720 korun. Tohle je zelňačka, hovězí vývar, držčková polévka. Já začnu možná tím vývarem, protože mi přijde, že on tak jako rychle vystydne. Plavou tam v něm celér, mrkev, pak samozřejmě nějaké kusy masa. Je takový kyselější ten vývar teda. Normálně mi spíš přijde skoro jako kdyby ten vývar byl nějaký zkažený. Mně se to teda moc nezdá, ale možná je v pohodě. Možná je v pohodě, jenom je tam něco, na co nejsem zvyklý. Zelenina nemá chuť, vývar má divnou chuť. No, rating si ještě promyslím. Teďka se pustím do té držčkové. Jo, to už je o ničem jiném. Výrazná papriková chuť, držčky, mírně pikantní. Držček je to požehnaně. Člověk si to tady nabírá sám, takže můžete to ovlivnit. Není to jako, že máte misku vody a v tom pár držček. Ta držčková je dobrá. Ta prospěla s kouškou. Rating k tomu budu dávat jako, kdybych hodnotil prostě jenom polévky, jo? Takže to neporovnávejte s hlavními chody. Ale na rating si počkejte. Ještě ochutnám tu zelňačku. Tady si můžete všimnout, fakt to jsou pořádný kusy brambor, nějaká klobása, samozřejmě to zelí, k tomu plave nějaká petrželka. Wow, poctivá polévka. Zelňačka je výrazně sladší než držčkovka,
taky vůbec není pikantní, jo. Wow, ale to je ta zelenička, ta mě dostala. Ta mě má. Je hutná, hustá, má hezkou barvu, takovou zdravou, zdravě červenou. Za mě si říkám skoro jako, že to byl osud, že jsme nestihli ty vajíčka, protože tady ta zelenička ta mě potěšila. Jsem rád, že jsem s ní mohl začít den. Myslím si, že bych jí mohl dát s klidem 8 bodů z 10. Držčkovka, ta za mě byla taky dobrá. Tam bych asi přemýšlel něco mezi 6 a 7, ale spíš se přikloním k té 6, abych udělal výrazný rozdíl mezi tou zeleničkou a držčkovou polévkou. A posledním, a zároveň prvním byl hovězí vývar, který, jak jsem řekl, mě příliš neoslovil. Pokud bych to měl zase nějak jako rozškálovat, abyste si dokázali představit ten dojem, tak oproti zelněčce, která dostala 8, by ten vývar měl dostat tak třeba tak 2. Jo? Jako hlavní chod jsme si vybrali guláš, konkrétně teda vesnický guláš. Koukám, že omáčka je docela hustá, masa si myslím, že je tam docela velká porce. Není to tak, že by nám dali 3 kostičky masa, čehož svážím. Guláš je tak ideálně slaný. Maso, už když ho rozkrajuju, tak je úplně měkké, rozpadající se. Při krájení bylo sice měkké, ale v průběhu kousání jsem se docela nadřel. Na druhou stranu omáčka chutná dobře, pálivá není. Myslím si, že tady ten guláš vás rozhodně neurazí. Ochutnám ten karlovarský knedlík. Jinak si můžete povšimnout, že mezi houskovým a karlovarským není až takový rozdíl. Byť já jsem zvyklý, že karlovarský se většinou podává v celku, že je takový mastnější. Karlovarský knedlík je výrazně slanější. Vidím, že jsou v něm i nějaké kousky koření, nějaká zelená bylina. Ale přiznám se, že mě karlovarský knedlík docela zklamal. Je to hodně suché. Ten houskový knedlík je možná ve finále jako lepší, je zajímavější. Řekněme takhle, guláš s houskovým knedlíkem by dostal 7, guláš s karlovarským knedlíkem by dostal 6. Dalším chodem je párek s hořčicí. Když jsem ho tady tak zkoumal, tak jsem si všimnul, že vlásek. Bůh ví, odkud se ten vlas vzal, samozřejmě mohla to být náhoda, mohl letět kolem a zamotat se do párku, těžko říct, to už dneska nezjistíme. Řekl bych, že tady se pohybujeme někde mezi taková ta běžná kategorie párků a mírně horší kvalita párků. Je hodně mastný, na můj vkus je ten párek hodně mastný. Ne, mně prostě přijde, jako kdyby tam bylo rozemletý Bůh ví co. Že to vůbec nemá tvar to uvnitř. Mně přijde, že to je jenom jakási kaše a já to automaticky podezřívám, že to, co tam hodili, museli tak nadrtit, že už tam nezůstal ani jeden kus masa v celku. Mně se to nezdá. Já z toho nemám dobrý pocit, z tohohle párku. Tak jsme ho tady ochutnali. Shodli jsme se na tom, že je to nic moc, spíš nic než moc. Jak jsem tady hovořil o tom, že je to ta průměrná kategorie párku, tak teď si spíš stojím za tím, že je to ta podprůměrná kategorie párku. Co se týče teda ratingu, tak bych tomu dal, přemýšlím s tím chlebíčkem. Podle mě se to rovná trošku tomu chlebíčku, takže 0. Bageta je dnešní, takže by měla být čerstvá. Bagetko, snad mě zachráníš. Ano, bageta je suší, nicméně pečivo je měkké,
Chutná to dobře. Je tam hodně zeleniny, takže je to takové šťavnatější v tom ohledu, ale toho pečiva přece jenom jako tam dominuje, ale máte tam tu šťavnatou složku, což je fajn. Není to rozhodně krok někam jinam, než by bylo potřeba. Salát, okurka, rajče, paprika. Takže tam jsou i ty sladké chutě a je to pravděpodobně s nějakým jako pomazánkovým máslem nebo něco tam je namazané na té bagetě. Sýr je dobrý, je to nějaký Ajdam, 30 asi. Myslím si, že zcela dostačující taková fajnová svačina na cesty. Pokud bych tu měl dát nějaký rating, tak bych tomu dal asi nějakou 5. Poslední chod, dezert, zakončení snídaně. Je to borůvkový koláč, je to pořádný kus, posypaný cukrem, vypadá to, že těch borůvek tam je slušná vrstva. Na můj vkus je to teda hodně sladké, nicméně je to takové měkké, vláčné, ty borůvky, to těsto tak hezky navlhčily, ale mám trošku pochybnost, že jsou možná nějaký povidla, nebo já vím, že se tam píše borůvkový, ale přijde mi to jako kdyby to byl nějaký podvod. Jako kdyby ty borůvky, jako kdyby to bylo něčím nastavené. Je to příliš sladký a nedokážu rozpoznat tam vlastně pořádně ani tu borůvku, jo? Nebo jako, já bych mu dal 4 body z 10 a tím bych to asi končil. Co se týče nějakého celkového dojmu z Motorestu Melikána, musím říct, že výsledky a naše prožitky byly velice různorodé, byly tam velice silné kusy, u kterých bych to nečekal, viz ten banánový řez. Na druhou stranu tam byly i velmi slabé kusy, které jsme možná ani spolu ještě neměli. Ještě jsem možná dokonce nikdy nedal 0, tady padly dokonce 2, takže stejně tak, jak je tady široký výběr a široký sortiment, co si můžete strčit do kapsy, té šíři sortimentu odpovídá i rozptyl našeho hodnocení. Takže budu moc rád, když mi třeba napíšete, jestli jezdíte sem do Motorestu, jestli jste se tady někdy zastavili, jakou vy máte zkušenost. Pokud se ti naše video líbilo, nezapomeň nám dát odběr a like a hlavně žij šťastně a vášnivě.